Vítejte na našem kanálu. Toto video je věnováno vsadě MetaForsa 2. Ukážeme si její instalaci a nastavení krok za krokem. Základní jednotka MetaForsa 2 pro montáž na lištu DIN, 3 snímače pohybu, 2 snímače úniku, 4 snímače polohy okna nebo dveří, 4 snímače teploty, napájecí jednotka a krátký návod, který obsahuje QR kódy pro připojení k zařízení. Modul MetaForsa 2 má následující vlastnosti. 10 reléových výstupů pro připojení zátěže, jako jsou lampy, žaluzie, ventily pro ovládání vytápění a přívodu vody, garážová vrata, zámky a ventilátory. 4 smívatelné kanály pro připojení smívatelných světel. 24 vstupů pro připojení tlačítek, spínačů, jazyčkových spínačů, pohybových čidel a čidel úniku. Port pro připojení teplotních čidel s možností připojení až 8 čidel. Sběrnice CAN pro připojení dalších zařízení a senzorů. Ethernetový port na připojení k internetu. Nainstalujte napájecí jednotku a modul MetaForsa 2 do elektrického rozváděče. Připojte napájecí zdroj, internet, tlačítka, senzory a zátěž. Podrobné pokyny k připojení různých zařízení k modulu MetaForsa naleznete na odkazu v pravém horním rohu nebo v popisu tohoto videa. Doporučujeme instalovat 2 jističe, jeden pro zátěž a druhý pro zdroj MetaForsa 2. Pokud máte další moduly pro rozšíření systému, nainstalujte a připojte je po připojení sběrnice CAN. Na konci sběrnice CAN umístěte terminátory. Důležité. Prvky jako jsou žaluzie se mohou poškodit, pokud je do otevíracího a zavíracího kanálu současně přivedeno napětí. Napájení zátěže před konfigurací výstupních kanálů se nedoporučuje. Napájejte jednotku MetaForsa bez napájení zátěže. Ujistěte se, že se rozsvítila indikace na modulu a také LED dioda ethernetového slotu. Nainstalujte aplikaci Ladnitech do svého telefonu nebo tabletu. K tomu použijte QR kód, který najdete v návodu k použití sady MetaForsa. Po instalaci a spuštění aplikace vstupte do nabídky připojení a naskenujte QR kód z návodu, abyste se mohli připojit k zařízení. Nyní můžete provést nastavení vstupů a výstupů. Vstupte do další nabídky a aktivujte režim Edit stisknutím ikony Edit Mode. Nyní opět vstupte do doplňkové nabídky a stiskněte ikonu Nastavení. Zde na kartě moduly můžete zobrazit a nastavit vstupy a výstupy modulů připojených k systému. Klikněte na ikonu Nastavení modulu MetaForsa a v otevřené nabídce vyberte Konfigurace výstupů. V dialogovém okně zvolte typ zátěže připojené k modulu a její parametry. Můžete například zvolit žaluzie a nastavit čas jejich otevření nebo ventil pro ovládání vytápění a zvolit jeho typ normálně uzavřený nebo normálně otevřený. Změny uložte, poté zátěž napájejte a zkontrolujte její činnost. Stejným způsobem se konfigurují i vstupy a poté se kontroluje správnost jejich práce. Pokud existují rozšiřující moduly, nakonfigurujte a zkontrolujte jejich práci. Pak můžete vytvořit různé oblasti a rozdělit mezi ně zařízení. Za tímto účelem se ujistěte, že jste v režimu úpravy. Poté klikněte na nabídku výběru oblasti a vytvořte požadované místnosti. Dlouhým stisknutím ikony pak můžete změnit její polohu nebo ji přesunout do jiné místnosti přetažením v nabídce výběru místnosti a následným výběrem požadované místnosti. Vytváření místností a přesouvání prvků mezi nimi lze také provádět v části Nastavení a poté na kartě Konstrukce. Dlouhým stisknutím ikony se zobrazí nabídka, ze které lze vstoupit do nastavení aktuálního prvku. V části obecné můžete změnit název prvku, přidat hlasový příkaz, změnit ikonu nebo přidat tento prvek mezi oblíbené. Sekce Auto umožňuje několika kliknutími aktivovat automatizaci a nastavit její parametry. V části Plán můžete nastavit plán zapínání a vypínání určitého prvku, včetně přizpůsobení času východu a západu slunce.
Například venkovní osvětlení lze zapnout hodinu po západu slunce a vypnout ve 23 hodin. Sekce přepínače umožňuje svázat tlačítka pro ovládání určitého spouštěče. Za tímto účelem nejprve stiskněte požadované tlačítko. Systém jej zobrazí, poté je třeba stisknout tlačítko Bind a uložit změny. Nyní toto tlačítko ovládá zvolený vykonavatel. Sekce přepínače obsahuje další nastavení tlačítek. Můžete si vybrat, zda je chcete ovládat dvojitým nebo trojitým kliknutím na tlačítko a také zvolit akci. Například pouze zapnout nebo vypnout spouštěč. Například hlavní osvětlení lze ovládat jedním kliknutím tlačítka. Na stejné tlačítko pak lze dvojitým kliknutím navázat jednotlivé osvětlení. Trojitým kliknutím se aktivuje podsvícení. Jedním stiskem tlačítka se tak bude ovládat hlavní osvětlení, dvojitým klepnutím se bude ovládat samostatná lampa a trojitým klepnutím se budou ovládat LED světla. Stejným způsobem můžete připojit čidla klimatu a teploty, vodní ventily a čidla úniku vody. Za tímto účelem zadejte nastavení topného ventilu a poté sekci senzory, kde zvolte jeden nebo více teplotních senzorů, které se nacházejí v příslušné topné zóně. V části automatizace nastavte týdenní teplotní plán. Po uložení změn bude klimatická zóna udržovat teplotu podle předem nastaveného plánu. Pak můžete vytvářet světelné scény. K tomu zvolte příslušný bod v doplňkové nabídce. Na kartě obecné zadejte název scény. Na kartě stav přidejte pomocí dlouhého stisku potřebná světla a nastavte jejich stav. V případě potřeby můžete na kartě spínače svázat tlačítka. Poté scénu uložte. Nyní se po aktivaci vybraná světla uvedou do stavu, který jste nastavili. Tímto způsobem můžete vytvořit několik světelných scén pro různé situace, například pro čtení knihy nebo sledování filmu. Další fází je nastavení automatizace. Řekněme, že potřebujete vypnout světlo na chodbě, když po dobu 10 minut není detektován žádný pohyb. Za tímto účelem přejděte v nastavení prvku na kartu automatizace. Volba Auto Period nastavuje dobu, po kterou zůstane automatizace neaktivní po ručním ovládání vykonavatelem. Například po zapnutí tohoto svítidla pomocí aplikace nebo tlačítka bude automatizace na 10 minut vypnuta. Tento parametr se nastavuje podle funkce oblasti. V našem případě jej nastavme na 5 minut. Poté aktivujte automatiku číslo 4. Vypnutí je založeno na údajích ze snímače pohybu. Přejděte do nastavení automatizace, vyberte snímač pohybu, prahovou hodnotu činnosti snímače a čas 10 minut. Uložte změny. Ve vykonavateli se zobrazí další ikona A, což znamená, že tento prvek byl automatizován. Nyní se světlo vypne, když čidlo nezaznamená pohyb po dobu 10 minut. Pro integraci s hlasovými asistenty aktivujte funkci hlasového ovládání v nastavení potřebných prvků. Systém chytré domácnosti je také třeba propojit s hlasovými asistenty. Jak to udělat, se dozvíte v návodu, který najdete v doplňkové nabídce. Po přidání nových zařízení Siri a Google Assistant sami obnoví seznam zařízení, zatímco Alexe je třeba říct objevte nová zařízení. Pro připojení kamer, scénářů a nebo zásuvných modulů, nastavení klimatizace nebo aktualizaci systému můžete použít panel LT Setup. Více informací najdete na odkazu v pravém horním rohu nebo v popisu tohoto videa. K nástroji LT Setup lze přistupovat také z panelu zprávy prodejce. Nastavení nebo změnu konfigurace systému lze provést na dálku bez přítomnosti na pracovišti. Každý den se vytvoří úplná rezervní kopie všech nastavení a konfigurace systému. Ta je synchronizována s cloudem, což umožňuje obnovení systému několika kliknutími.
Zařízení nepotřebuje dalšího nastavení, aby získalo přístup ke cloudu. Aplikace zaznamená nepřítomnost systému v místní síti a automaticky provede připojení přes cloud. Pokud se v některé z fází vyskytnou potíže, můžete využít dokumentaci na webu wiki.learnytech.com nebo se obrátit na technickou podporu. Naši specialisté na podporu se mohou k zařízení připojit na dálku, zkontrolovat konfigurační parametry systému a pomoci vám vyřešit případné problémy. Děkujeme vám za sledování tohoto návodu. Uvidíme se v dalším díle.